Tak snad se to nějak to podaří. Jedem! To už nemusí držet. Ty vole. No, to vytáhne. Do pytel teďka, vole. To neřeší silou, vole. Ty zasedl pytel, nebo co? Tobě zalehnu teďka, ty si se narovnám, vole. Já tam mám ještě dost místa. Co ty nohy skrč, ne? Nějak? Jak, vole? No skrče, jenom je skrč. No, ještě mám manu, vole. No skrče dělej. Ty vole, ti vypadne noha, vole, za jízdy, vole, jo. A to mám, mě může vypadnout, že mám ti nohu a já no, ale drčíš kotník, vole. Ty píče se doblíju, vole. Ne, to se nedá, vole. Tak jo, tam ten sešu. Vole, jak ti letí noha, vole, tak letí i mě, jo. Vyletí. Já ji tam někde nechám. Středivou silu drží, vole. Tyjo, středivou silu hovno drží, vole. Já už nevím, vole. To je nekonečný. No, ty to tady furt brnká, vole. Ty jokloviny. To je něco špatně. Asi jo, vole. Měl jsi tu ještěrku, jsme nahoru? Poprvé? To je jenom ta zábrana, ne, to. No, vlastně, tady kdyby ten si ti urvalo lano. No, ať tady si jdeš dolů. Jakože s náma se to urvat může. Dal jak prase, vole, špagát, vole. A tu další jízdu si dám bez kamery už. Poslední. To asi dám sešu. Dzum. Dívej, tam máš, dívej se. Pěkná chatička. Hrobečky mají nadělaný. A už chytám brzdu. A jedem. Snaž se víc jako napravo a nalevo. Čamuka, vole, začala. To se bude jak špacka za dřena. Ty vole. Včera rozsedli kotníky, vole. Cer na to, vole. Dělej, jo, na čvéru. To se mrdí, vole. No, víš to, vole, já nemůžu. To zešrotuje, vole, dělej, vole. Ta motor má piva tady. To se mrdí, vole.